Jo, tady vidíte scéna. Teď zapnu si světlo a přiblížím. To snad mi to vydrží. Sakra. No, aby to vyzvano trošku dál. Jo, sakra, blend, mon dieu. Mohlo být tak. Je. No. Dáme tak. A všechno vypnutý, yes. Já mám akorát, ne. Kam si dám se? Na zem. Jo. Teď jenom začít. 3, 2, 1, teď. A všichni, vítám vás u nového videa. Dnešní video bude takovej vánoční ask a rozeberu tu pár věcí a dám se vrhnout na video. Mi nepovedlo. První je tady otázka, že jo? Vždycky začínáme otázkou. A to je, co si myslím, že dostanu na Vánoce. Určitě počítač, protože jsme byli s mámkou nedávno na Screamers a tam byl prostě Santa. A zeptala se, teď jdem za dětmama, nebo jsou to tu za děti. A mamka řekla, to nejsou děti, to jsou youtubeři. Takhle. A youtubeři jsou to, co lidi, co mluví a mi takový potichu zdají. Jo. A potom se nás ptal, co si přejeme k Vánocům a já jsem řekla počítač. Šli jsme domů a mamka říkala, že ten Santa je nějak kouzelný, že doopravdy ten počítač dostanu, takže jinak vím, že od taťky dostanu Polaroid a od strejdy Jirky tímž jako od bráchy taťky, taky od taťky a od strejdy Jirky dostanu šipky. Ale ne jako dětský šipky, dostanu ty jak kdyby elektrický. A co si tak dneska rozeberem je, nejsem ve vánočním náladě. Mám tady svíčku, mám světýlka, všechno vydekorovaný, mám tady a i kalendář stáleťáku. Všechno Vánoce 2016, ale mám tu punč, svíčku nutelovou, to jsem vám asi řekla, ale prostě. Tam punč je moc dobrý. Teda, ale nejsem na vánoční náladě, prostě mám čepku všechno, že jo, ale prostě nic. Tento rok. Tak nevím, co to se mnou je, schválně si tady zapalil milion svíček. Hlavně aroma lampy, tam mám teď čokoládovou hotelovou svíčku, no. Dám si čepky, čaje, punče, všechno, co je k Vánocům spojený a nic. Takže se těším asi, že mě to obnoví, jakože budu ve vánoční náladě. Když po tomhle videu s mámkou strojit stromeček, i tam mám zákulisí, prostě za kamerou mám taky stromeček. Můj vlastní pokojičku, takhle, takovej, ne, to je no, to neuvidíte, takže vám to nemusím ukázat. Další otázka. Kde strávíš Vánoce? Já strávím Vánoce, hlavně doma a my máme babičku, vlastně tady jsme my, tady jsou 2 vchody další. Jo, tady bydlíme my, tady jsou 2 další vchody. Tady je obchod, Samoška. A tam hned za Samoškou je babička, takže že asi doma u babičky nasán. A ještě u taťky pojedu k taťkovi 26. budu tam až do Silvestra. Takže videa určitě budou s taťkou. Jo, videa budou s taťkou a zase tam v dědovém pokojíčku, který už jsem si smazala
a znáte ty videa, jdeme na další. To si rozebereme a to bude nebudu už natáčet se Sapčou. My jsme si se Sapčou domluvili, že prostě už spolu nebudeme natáčet. No možná nějaký videjka, ale on na to není čas, je škola, pochopte. Byly prázdniny a prostě jsme natáčeli o 106 a prostě teď moc jsem se přestěhovala a prostě není moc času a taky nemám žádný nápady a nevím, kde bychom se točili, když přijde většinou Válča a jsme a zdají, že jsme se domluvili a bude to tak asi lepší. Jinak za mnou je Vaďák, co jsi říkal. A poslední otázka, bude DIY? No já takový malý DIY chci udělat. A to je tady na tento. Prostě já vám to DIY můžu zapnout sem. Na tento toaletní kalendář. Prostě si dáte 24 kousků, které jsou k sobě, a napíšete se od 1 do 24 a každý den si to utrhnete. Já to teda mám od 3 do 17. Že dneska je 17. A to, kdybyste se ptali, že 1, 2, tak na 1 mám tu svíčku Nutellu a na 2 mám ten punč, který je ještě plný a teplej. Tímhle videem bych se chtěla rozloučit a určitě čekejte další video ze Štědrýho dne. Jo, ze Štědrýho dne bude určitě a potom videa s taťkou nějaký, takže mějte si krásně a čau!